rodičů, tohle video bude Namaluj svůj život, je to vlastně Draft in my life, nebo nevím teď, jak se to přesně, ale můžeme jít na to. Narodila jsem se 9.7.2005 v Benešově u Prahy. Kdybych někde psala Prahy, tak to znamená Prahy. Nejdřív jsme bydleli v bytovce, dá se-li říct. Asi do mých 7 nebo 8 let, 7 až 8 let mi bylo a přestěhovali jsme se do rodinného domu. Nebudu vám říkat, kde to je, jelikož nepotřebuju nějaký prostě pak pozornosti. Můj pokoj, když ho vemu takhle, je tu.